Ale já mám sněhovou poli, všiml jsem si toho, ty nemáš. Já jsem si toho, neboj. Ať přede mnou. Jsi nějaká rychlejší ta sněhová koule. Já nějak letím. Já mám z toho vánoční, kvůli tomu vánočnímu achievementu, který já právě udělám. Já nic, já mám nulu. Něco mám, no. Přeháníš. Kam tak letěl, ty vole, pane předtím? No, já nevím. Ježiš, nechci to předtím, nechci to předtím, nechci to předtím, nechci aspoň, ne, aspoň ne. To krát jedna, nechci aspoň to krát jedna. Já jsem to úplně zčel. No, však máš mnohem víc než já. Tak teďka, tak to je jedno kolo, jako. Zase moje sněhová vánoční koule, jo. Na obrázku. Tak co? No nevím. To ještě něco šílenýho takovýho, ale... Jako jinak asi... Běží znovu. No, toto. To tam nedojedeme ani jeden, myslím. No, asi ne, no. Parchante. Mám nulu. Uvnitř, ten Žírem je nechvěj. Můžem ty to tady zase všichni. Já ta ruka mám jeden tady. Já jsem tebe pořád brzdí. Tak pořád. Jsi tady úplně mimo. Chtěl jsem se vrátit, se mi zdá se to. Nevím, jestli jdu správně, nebo... Já taky nevím, ale jdu za to.